si zrovně. Ne, ani to se mi nechce. Ahoj všichni, já vás znám u dnešního videa, který jsem vám slibovala už ve středu minulej týden. A je úterý a máme ho tady konečně. Dneska je to teda Storytime plus haul s Jorgeho. A ještě na začátek bych chtěla říct, abyste mě sledovali na Instagramu, protože tam probíhá teďka soutěž, takže mě sledujte tam. Stala se taková úžasná věc, prostě přijel do Prahy Jorge. Moje láska, na kterou jsem čekala víc jak 4 roky, se konečně opovážila prostě přijet do Prahy. Au. Řeknu vám to tak nějak trošku stručně, protože já svýma schopnostma bych vám tady mohla vyprávět klidně 40 minut a mohlo by to mít 2 díly, jako mělo Teeny Good Me Started, ale nechci to udělat na jeden a chci to udělat kratší. Úplně první, co bych teda dneska ukázala, řekla, tak by bylo to, co jsem si koupila, co jsem dostala, jak vlastně všechno odtamtať. A úplně první věcí, která vás bude zajímat nejvíc, tak je Jorgeho podpis. Nechala jsem si vytiskat vlastně takovouhle fotku, která je zmačkaná, což si může teďka na světle takhle všimnout. No ale když se na ní koukám, tak to vůbec není vidět, protože je černá, takže jenom na světle a až to bude v rámečku, tak to bude v pohodě. Jinak Jorge má takovýhle podpis, je tam vlastně podepsaný jako Jorge Blanco. A další věc, kterou jsme dostali, tak byl vlastně takovýhle štítek, náramek, provázek asi ne, prostě páska na ruku. Jorge Blanco Meet and Greet je zelený a je takový jakože ošklivý, prostě to udělal ten chlap. On ho vzal a on ho jakože odtrhnul, no a tady mám takovou ošklivou věc, no. Každopádně je to jedno, nepoškodil nápis Jorge Blanco, takže nebudu ho žalovat. A další věc, kterou jsme dostali, je tahle VIP kartička. Je to vlastně ten VIP pas prostě takovej a je tam napsáno Jorge Blanco 2017 Tour VIP. Je to strašně vostumilý a tadyhle zezadu jsou napsané všechny města opět. My jsme tentokrát nebyli na konci, jako jsem byla já s Týny, ale my jsme v té první polovině, takhle tady, což je prostě super. No a ta šňůrka je něco úžasného. Prostě strašně nádherné. A jedinou věc, kterou jsem si tam koupila, bylo tohle Jorge Blanco tričko. Můžete vlastně vidět, že je tam tak fotka Jorgeho. Kdybyste se dívali, proč je chlupatý, tak bohoušek trošku pelicha. No a tadyhle je napsáno Jorge Blanco. Jo, a z druhé strany je napsáno taky Jorge Blanco. A tam jsou vlastně všechny města a někde tam najdete snad i Prahu, takže tak. No a teď už bych tak nějak stručně řekla, jak ten den probíhal, pak bych se zastavila u Jorgeho, takže jako každý den prostě se stáváte do školy, akorát my tentokrát měli od 4. hodiny, takže jsme byli jenom na 3 hodiny ve škole, byla jsem tam teda s Eliškou a táta nás hnedka po práci odvez do Prahy, kde jsem teda ještě po cestě vyráběla transparent pro Jorgeho, který můžete vidět když tak tady a jinak vlastně ten transparent, no, já vám to řeknu potom, až to bude aktuální. Vlastně když jsme tam dojeli, tak jsme měli ještě strašně moc času, asi 3 hodiny, tak jsme šli na chvilku do palátka, tam jsme si to vlastně prošli, nic jsme si nekoupili, potkala jsem tam jednu faninku a šli jsme k Roxy, k tomu baru. A byli jsme tam asi hodinu předem, no a tam byla taková fronta, že Eliška prohodila, ty lidi tady snad spali, ne? No, tak tam bylo 1 000 000 lidí, byli jsme tam skoro poslední. Ale díky moc holkám, který mě tam objevili, že vlastně jsem nemusela stát na konci té fronty, ale tadyhle někde byly dveře, tady jsem stála, no a díky nim jsem se posunula někam sem. No a pak, když jsme kecali, tak okolo nás prošel Jorge a šel se podepsat na takovou tu zeď, jako se podepisoval vždycky. No a díky tomu jsem se vlastně tadyhle takhle odsak dostala sem, takže jsem byla přímo u dveří, když nás pouštěli na meet and greet, takže jsme dostali ty pásky, tak jsme šli právě hnedka mezi prvníma, s těma holkama, se kterýma jsem tam byla. A pak, když si nás zavolali zpátky na to meet and greet, tak aj, prostě se
šli na to meet and greet a čekali jsme tam 3/4 hodiny, než se Jorge doupraví. Ale jakmile se doupravil, ještě jedna věc, tak prostě mezi tím, co jsme čekali, tak tam byly R5 a oni takhle prošli. A jelikož ty Jorge faninky, jako nevím, jestli teda R5 znají, asi jo, ale nezajímalo je to. Prostě oni tady takhle šli a my tady stáli na to meet and greet a teďka oni se na nás otočili a nikdo si jich nevšiml. A jediná já jsem také stála, že jo, také jsem koukala a pak jenom. A víte, co udělal Ross? Úplně to stejný, takže my jsme se na sebe tvářili jako dementi. Proč ne? Tak teď už se konečně vrháme na to meet and greet. Byla jsem teda dohodnutá tam s jednou paní, že vlastně budu mít možnost s Jorgem natočit něco víc na YouTube, než normální jakože lidi, co tam přišli. Jenže pak si tam nějaký holky začaly stěžovat, takže nakonec to dopadlo tak, že si všichni mohli dělat, co chtěli, jo. Ale co jsem koukala na ty videa s Jorgeho, tak si většinou ty holky si udělali buď to fotku, a nebo to točili jakože poza rohu, nebo já nevím. Takže vlastně v celku to vyšlo tak, že jsem měla asi nejkvalitnější záběr, co jsem tak viděla, ale to je vlastně úplně jedno. Mně šlo jenom o to, vlastně když jsem nechávala Jorgeho pozdravit vás a pozdravit hlavně toho kluka, co byl na vozejčku, tak aby to bylo kvalitní, a to bylo kvalitní, takže jste to viděli moc dobře, což za co jsem šťastná, že prostě z toho měli zážitek všichni moji fanoušci. O to mi šlo, že celý meet and greet já jsem vlastně věnovala fanouškům a jenom tak potom chvilky i sobě, že vlastně hlavně jsem chtěla, aby mluvil do kamery napřímo k vám a to mluvil a to bylo hezký, to se mi líbilo, takže za to jsem mega šťastná. No a co víc k tomu říct, jeho oběti bylo úžasný, strašně krásně voněl a to je asi tak všechno. No, takže potom jsem si koupila vlastně tričko, tohle tričko a šli jsme dolů k pódiu a vlastně první řada byla hnedka úplně zabraná a já jsem měla být v druhý řadě. Což jsem vlastně nechtěla, protože jsem prostě chtěla superový záběry pro vás zase, protože jsem si říkala, když budu v druhý řadě, budu tam furt mít někoho hlavu, někdo mi tam furt bude máchat rukama a nebude to super. Tak jsem si to vyřešila po svým, protože ze mnou přišla jedna super helka, se kterou jsem tam byla potom celou dobu, bylo to úplně strašně skvělý. A ona vlastně, já jsem si zeptala, kde je, a ona mi řekla, že je tam v té první řadě. Tak jsem říkala, že se můžu jít s ní, a ona jo, tak jsem šla. No a tak nějakým způsobem jsem takhle protlačila dopředu do té první řady, trošku jsem ty lidi roztáhla a byla jsem v první řadě díky ní, za což jsem jí hrozně vděčná. Mám s ní teda fotku i na hlavní stránce na Instagram, tak si tak potom můžete podívat. Instagram máte vždycky dole v popisku videa, nezapomeňte, že tam probíhá soutěž. A zpátky k Jorgemu. Čekali jsme tam hodinu, myslím, než vůbec začal předskokan Jorgeho, což vlastně byl předskokan předskokana, což bylo hrozně divný, ale začal konečně a hrál tam, nebo on nehrál, on remixoval různý písničky, on je to vlastně DJ, jako byla to zábava, že by to bylo něco extra, to jako ne. No a pak měl začít Jorge, měl začít teda až ve 8:45 a my jsme tam s Eliškou byli v Praze už někdy od 3, myslím, takže jo. Bylo to vážně zábava, ale konečně začal Jorge, i když to bylo čekání, prostě on pustil svoji předehru a ta trvala asi 3/4 minuty, nebo minutu, já nevím, možná minutu a půl, ne, to bych kecala, ale asi tak minutu trvala. To si můžete ještě tak pustit ve vlogu, bude na konci tohle z toho videa, můžete ho najít i tadyhle takhle vpravo v informačním boxu, a nebo i dole v popisku videa, kdyby vás to zajímalo. Pak jsme se ho konečně dočkali a on měl tak strašně super písničky. Hrozně moc mě překvapilo, že on zpívá úplně úžasně naživo. On je vlastně něco jako Týny, protože oba dva mají úžasný hlas, ale dokážu ho využít vlastně i naživo, ne tak, že zpívají tak nějak falešně a pomáhají jim k tomu autotuny vlastně, aby prostě to znělo líp, ale ne. Oni zpívají fakt nádherně i naživo, což nedokáže vlastně takhle úplně moc těch zpěváků teďka v této době, který jsou vlastně známí těma svýma videoklipama, ale pak na jeviště zpívají prostě playback, protože neumějí zpívat naživo. Takže Jorge zpíval krásně, fakt úžasně a ještě k tomu hrál úžasně na kytaru a při písničkách tancoval, dělal různý taneční kreace, skákal prostě, lítal já nevím kde, tamhle 300 kilometrů po jevišti, jo, jsem tam furt, a přesto zpíval skvěle. Nejhezčí písnička, ačkoliv ji nenávidím, byla Despacito.
A tu můžete vidět úplně skoro celou v tom vlogu. Takže tam, nebo tam a nebo tam. To je jedno, puste si ho. Hrál na kytaru a tak mu došlo. Jorge teda několikrát samozřejmě šel na naši stranu, tím pádem několikrát vlastně šahal do publika, ale všichni si šahali na ruce, já jediná, jelikož jsem byla přímo pod ním v té první řadě, tak jsem na něj takhle dozadu nedošáhla, jo, protože on ty ruce strkal až někam tam, on je měl jako chobotnice. No tak víte co, já jsem se chytala jeho nohou, protože to byla jediná věc, co jsem mohla v tu chvíli dělat. A v tom vlogu to je i vidět, jak vlastně já v jednu chvíli takhle držím jeho nohu, tak jsem tu kameru takhle nastavila na moji ruku a pak zpátky na něj, abyste viděli, že jsem prostě nedošáhla na jeho ruce, no nevím. První řada má svoje výhody i nevýhody, ale asi bych se jí nikdy nevzdala, protože v té první řadě vidíte nejvíc. Dokonce tam můžete i opřít a dokonce v té první řadě nám proudil čerstvý vzduch, kdežto ty lidi za náma tam umírali, protože tam bylo vedro fakt šílený. No ale pak mě i lidi tlačili vlastně na tu stage, tím pádem jsem se dusila, jo, chápete? Bylo to šílený. V jednu chvíli se mi podíval i do kamery, to mám taky natočený ve vlogu. No a na konci, když Jorge skončil, až úplně odešel z pódia vlastně, tak já jsem mu chtěla podat ten transparent, ale on si ho nevzal, což mě docela naštvalo. Tak jsem tam potom zkoušela na všechny ty pořadatele, prostě na, vem si to, a furt se mi tam strká. Oni si vždycky podělali na ten transparent, pak na mě. A pak odešli, jo? Protože jsem jim byla absolutně ukradena. A jediný, kdo mě zachránil, byl jeho pianista. Prostě já jsem mu k nohám hodila ten transparent a on, když ho viděl, tak ho zvednul, podíval se do něj a jakmile viděl Jorge, Czech Republic, tak jakmile to viděl a řekl si, jo, Jorge, tak to jak zvednul nad sebe, otočil to na publikum a říká, celá hala, vlastně celý ten bar začal totálně křičet a mrzí mě, že jsem to nenatočila, protože to byl tak krásný moment, kdy někdo oceňoval můj výtvor, který já jsem vytvářela za jízdy, jo? Vypadalo to, jako kdybych to kreslila já v 11. Já a moje výtvarní zkušenosti, no. No a jelikož už mě to nebavilo, nebo ne, nebavilo, my jsme prostě s Eliškou museli jít domů, protože druhý den máme praxe, tak jsme se rozhodli, že vlastně tam na R5 nezůstaneme. Tak jsme šli pryč, jinak Eliška byla když tak asi dvě řady za mnou, protože ta neměla meet&greet, tak se tam dostala později, takže jen tak pro ujasněnou. No a pak jsme šli vlastně úplně pryč, já jsem se procpávala tím davem a místo toho, aby ten dav prostě naměřoval, jako co děláš, hej, tak snad každý člověk po cestě, co jsem šla, mě zdravil vždycky. Ahoj, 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 jo? To bylo zajímavý, ale prošla jsem to a byla to dlouhá cesta. Pošlapala jsem spousta lidí pošlapala mě, ale dostala jsem se nakonec, kde teda z balkóna na mě zase okamžitě začalo řvát několik holek, tak jsem si říkala, radši už se otáčet nebudu. A prošla jsem to takhle přímo, i když pak jsem se nakonec vrátila, že natočím aspoň příchod R5, takže jsem se podívala tam nahoru na ty balkóny, protože tam furt na mě někdo pořvával, tak jsem musela koukat furt tam. No a pak se objevila jedna holčička přede mnou, začala se mě natáčet a pak zmizela. To bylo divný, ale natáčela jsem si R5, no a s Eliškou jsme odešli a odjeli jsme domů. Takže takhle byl celý můj koncert. Stalo se tam toho vážně spousta. Fotila jsem se milionkrát, několikrát jsem točila videa vlastně rodičům nebo kamarádkám, který nebyly na tom koncertě, pro jejich dcery a sestry a kamarádky a pro všechno možný, protože vlastně když nepřišli, tak aspoň aby měli památečku malou. A v celku to byla zajímavá akce, ale přesto bych chtěla strašně moc poděkovat všem, co tam přišli. Doufám, že jste si to užili aspoň tak jako já. Já jsem si to užila hodně. A tohle to by bylo všechno z dnešního videa, protože já to fakt nechci moc protahovat. Neřekla jsem vám to všechno, ale aspoň ty nejdůležitější části. A
Vůbec nevím, co vám přichystám jako další video, ale určitě to bude něco od srdíčka a vy se mějte krásně a vždycky si pamatujte, že vy jste born to shine, pač jsem to zapomněla už tolikrát říct, ale furt to platí a mám vás strašně moc ráda. Uvidíme se u dalšího videa, sledujte mě na Instagramu, ať se vidíme častěji a čau. Solo con pensarlo se acelera el pulso.